Ahoj, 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 zdravíme všechny, u našeho dalšího videa. Dneska přišel ten čas, ten správný čas, na dlouho očekávaný a reklamovaný videjko, jak ochočit dospělou korelu. No, nevím, jestli to zvládnu dát do jednoho videa, asi těžko. Budeme to brát hezky den za dnem. A proto i dneska začínáme ne tady v té voliéře, ale začínáme tamhle v té voliéře, kde jsou samý divoký korely. Ani jedna není ochočená. Akorát čekají na jídlo. Je čas krmení. Takže my toho využijeme a budeme dneska natáčet první den, jak ochočit korelu a prvním vůbec krokem, kterým byste měli začít. Takže jdeme pomaličku do voliéry. Jsem tady byl opatrný, protože už nám tady jedna korela uletěla odsaď. Takže první krok je tady, jak ochočit divokou korelu. Máme misku s jídlem, to samý si můžete udělat doma u klece. A když je čas krmení, což je, znamená, že celý týden zhruba, když přinesete korelu domů, budete jí dávat hezky jídlo v určitý čas, aby si zvykla na ten čas, kdy má mít krmení. No a zhruba po týdnu začneme tímto. No ne, jestli chcete papat, musíte si k tomu doletět. Já vím, že mě bude bolet ruka. Ale jestli chcete, musíte doletět si pro to. Je jasný, že oni se bojejí, takže chce to opravdu, to chce trpělivost. Chce to trpělivost. Ten první krok je nejdůležitější. Držet misku v ruce a pomalu, aby si zvykali na vaši ruku. No, jestli chcete papat, musíte si proto doletět. Musím si vyměnit ruku, už mě bolí. Mohl jsem si vzít něco menšího. Vy nemáte hlad, holky, co? Vy nemáte hlad?
No, přidali jsme sem proso do misky. Přehodit ruce. Tak, okay. Co teď? Dobrý, jo, to je to, co jsem si připravil. Dobrý, jo, to je to, co jsem si připravil. Dobrý, jo, to je to, co jsem si připravil.
zlobu. Tak, prvních 5 dnů máme za sebou. Jak jste viděli, většinu se dařilo. Jeden den byl takový, kdy byla trošičku nevrdlá, nechtělo se jí, ale další den to napravila. 5 dní máme za sebou, 5 dní výcviku, ochočování. Zatím se nám daří, máme před sebou další dny, který už mám v počítači, ale nechci to dělat, aby ten díl měl hodinu, takže to rozkouskuju na 3, na 4 díly. Takže doufám, že jste spokojený. První díl máme za sebou, další díly budou pokračovat. Jakmile to sestříhám, budu to tam ládovat. Ukázali jsme si v prvním díle, že potřebujeme, aby ta korelka, když si ji přinesete domů, aby si na vás zvykla. Dáváte jí jídlo v určitou dobu, ve stejnou dobu, pokud možno. Pak jí naučíte, aby si zvykla na vaši osobu, budete v její blízkosti, budete na ní mluvit. Dáte jí talířek, který budete držet v ruce. Počítejte s tím, že pár dnů určitě nebude na to reagovat, ale dejte jí čas, dejte jí prostor, určitě si zvykne. Jakmile přiletí a budete to opakovat den za dnem, ten čas se bude zkracovat. A co bude následovat? Následovat bude určitě to, že budu chtít po ní, aby mi přilítla přímo na ruku. Pak se budeme učit, jak si ji dát z ruky na rameno, jak přilítnout na rameno,
a ve finále, jak ji naučit, aby se nechala hladit. To všechno nás čeká, těšte se.